Takže ahoj kraftáci, zdravím vás u svého dalšího videa. Dneska se podíváme tak trošku na netradiční zastávku pro moje karty, automatizovanou. Je to celý můj koncept, takže doufám, že se vám to bude líbit. Takže nejdřív se podíváme tak nějak na ten princip, nebo na tu funkčnost celého systému a pak vám popíšu, jak to celý funguje. Je to ještě trošku rozpracovaný, nemám to ještě takový miniaturizovaný, chtěl by to ještě víc zkompaktnit. Takhle jak to je momentálně, tak je to docela roztažený. Takže tohle je vlastně stanice, do které přijdete. A jak vidíte, s příchodem do stanice se vám objeví vozík. Na něj samozřejmě nasednete, zvolíte odjezd a odjíždíte. Teďka vlastně zase objedeme kolečko, takže vlastně ukážeme si příjezd do stanice, takže přijedeme do stanice. Pardon. A s odchodem nám vlastně vozík odjede a uskladní se v zásobníku. Ten princip není zase tak obtížný, je to celku jednoduchý. Podíváme se na to, jak to celý funguje. Takže vlastně srdcem celého toho systému je zásobník, ten může být veliký, jak potřebujete. Já jsem si tady postavil takový zásobníček na nějakých 8 vozíků. V případě, že vlastně přijdete do té zastávky přes ten turniket, ten je tady úmyslně z toho důvodu, aby vlastně jste nemohli procházet sem tam a prostě ten systém nějakým způsobem má, takže vlastně se dá vždycky projít v tom jednom směru dovnitř, v jednom směru ven. Takže ve chvíli, kdy přijdete do té zastávky, do té stanice, tak se aktivuje tenhle ten RS Norlač. Tenhle ten RS Norlač aktivuje tenhle ten, nebo respektive deaktivuje tenhle ten dvojitý extender pro písty. Ale ještě předtím, než se deaktivuje tenhle ten extender pro písty, se nám tady zasune tenhle ten píst. Ten nám vlastně vytáhne tu trať, protože kdyby ten blok dole se tím extenderem posunul dolů, tak vlastně ta trať by se zrušila. Takže proto je nutné nejdřív vysunout tu kolejnici pryč z toho bloku. K tomu nám složí tady ten píst. Ten, jak vidíte, má dvě napájení a to je z toho důvodu, že my potřebujeme, aby ten píst se vysunul ve chvíli nebo dřív, než se začne ten extender stahovat dolů, ale zpátky se ten píst vrací až když je ten extender zase nahoře. Proto tady slouží tohle druhé napájení, který vlastně zpožďuje ten signál příchozí a tím je vlastně zajištěný, že ten píst spadne dřív než ten extender a vytáhne se díl než ten extender. Takže v té chvíli, kdy se deaktivuje ten extender, tak vlastně nám sjede ten blok pod tou kolejí semka na tuhle tu úroveň a to na tuhle tu úroveň tyhle z té trasy, která je vlastně schovaná pod celým tím systémem. Současně s tím, vlastně, jak proběhnou tyhle ty dvě operace, tak tohle z toho vedení nám dále vlastně aktivuje ten zásobník, který nám vystřelí ten jeden vozík na tu spodní kolej a ten vozík ve chvíli, kdy už je ten blok až úplně dole, tak vlastně na ten blok najede. Tam na tom bloku zůstane ležet a tadyhle ještě po cestě sepne tohle točidlo. To čidlo vyšle zase signál do toho RS Norlače, který zase celý vlastně ten proces obrátí, takže vlastně ten píst se zase zvedne, nebo ten extender dvojitej, zvedne se i s tím vozíkem a pod ten vozík se zasune kolej. Tím pádem vlastně je připravený vozík k odjezdu. Když vlastně odjíždíme, tak samozřejmě zmáčkneme jenom to tlačítko, který už aktivuje tu napájenou kolejnici a vozík vlastně se rozjede a odjede po směru své jízdy. Pokud vlastně ten vozík tady zanecháme, přijedeme a odcházíme z té tratě, tak nastane to, že vlastně tímhle s tím tlačítkem aktivujeme zase ten systém. To je vlastně taky takový pístový RS Norlač, dalo by se říct.
A ten vlastně udělá víceméně ten systém nebo tohle tlačítko to, že za A aktivuje zase tu napájenou kolejnici, tady Hlens, a za B vlastně vyšle semka signál, který vlastně přeruší napájení do tohohle bloku, tím pádem vlastně ten blok jakoby spadne, přestane se napájet tohle sto a přes tu inverzi se tady objeví signál, který nám dá na výhybku, nebo otočí výhybku směrem sem a ten vozík odjede zpátky do toho zásobníku. Současně vlastně se zase přejede přes tohle točidlo, který nám zase ten systém znova aktivuje, takže vlastně ten písce se zase zvedne i s tím blokem a ta výhybka se přehodí zase zpět. Takže já bych se pokusil to nějak ukázat v praxi, ale teďka přemýšlím teda, jak to udělat, protože to není zase tak jednoduchý. Takže, no, je to velice rychlý, takže to, já už vím, jak to udělám. Takže já vám to ukážu takhle. Přes tohle napájení, takže tady si dáme tlačítko. A jak vidíte, bylo to velice rychlý, ten blok vlastně sjel dolů, vozík na něj najel, zase se to zvedlo a vozík je připravený k odjezdu. Ten systém není zas tak složitý, ale myslím si, že je to docela zajímavý, je to takový něco jiného zase. Ještě, jak říkám, chtělo by to jako zmenšit, protože tohle jsem vyloženě postavil spíš tak jako narychlo. Takže tohle by bylo ještě víceméně schované v té zastávce a bylo by to mnohem kompaktnější. Takže si myslím, že je to docela zajímavá zastávka. Nevýhoda určitě je to, jako všech těchto z těch zastávek, kde vozík vlastně přijíždí a není nějak tím způsobem blokovaný a tadyhle se vlastně odráží od toho bloku, takže pokud vlastně tadyhle nastavíte špatně ty boostery, ty zrychlovací napájené kolejnice, tak se může stát, že ten vozejk to přejede, najede až někam sem a v té chvíli vlastně pokud je až někde tady, tak vlastně už neodjede, protože se nemá jakoby od toho bloku, jak ho odstrčit. Takže to asi tak tady na zásadní nevýhodě, takže ten systém je vlastně náchylný na to, aby bylo co nejlépe seřízený nebo co nejlépe seřízený ty boostery. Takže to by bylo asi tak vše. Já vám děkuju za pozornost, doufám, že se vám to video líbilo, vlastně to zařízení líbilo. Ještě ho přidávám, ten celý zařízení, do té mojí redstoneové mapy. Takže to je asi tak všechno. Pokud se vám to líbilo, tak dávejte lajky. Pokud jste noví na mém kanále, budu rád za další vaše odběry. Určitě je o co stát. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.